Tak, dobrý večer, já vás vítám u dalšího zápasu mého týmu Karolajny a tentokrát se postavíme proti silnému týmu Washington Capitals. Budeme mít určitě co dělat, protože Washington je silný a výborný celek. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Já bych měl pro vás ještě jednu zajímavou informaci. A to je to, že tohle sice je jako třetí zápas vedený, ale vlastně toho zápasu už jako čtvrtý. Protože já jsem před tímto zápasem hrál s Columbusem. Teď jsem bohužel nahrál bez zvuku úplně. Mojí chybou, to je tak, že se leze pod stolem a dá se za dráty. Takže ten vám sem dávat nebudu, ale vyhráli jsme o 2-1. Tak a teď pojďme na další zápas. Carolina proti Washingtonu Capitals. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Jsme dobře naladění, protože jsme vyhráli v předcházejícím zápase. Doufám, že se nám podaří zvítězit i v tomto. Tak pojďme dopředu. Tak zatím je to takové oťukávání, protože se oťukává jeden druhého. My jsme získali útočné pásmo, bude se vazovat po pravici brankáře domácích, protože hrajeme ve Washingtonu. A uvidíme, co z toho bude. Samozřejmě Bully to je naše neštěstí, Bully prostě to neumíme. Ještě se na to budeme muset nějakým způsobem si podívat. Tak pozor na Washington, je to silný soupeř, má výborný útok a musíme si dávat pozor hlavně, abychom zbytečně neudělali nějakou chybičku. Výborně to projel, škoda, doraž to! Tyhle, kousek nám scházel teďka, už jsme tam mohli dát pěknýho fíka, to by bylo úplně superový. Tak zatím se hra přerývá nahoru a dolů, to se musí divákům líbit. Tak pojď, budeš rychlejší, pojď. Ah, kousíček. Ty jo, Šepárd si s tím pohrál trošku. No, budou se prát, kluci budou se prát. Víte, tam trochu hokejky. Kotkaniemi nahazování proti němu Protas, tak uvidíme, kdo to vyhraje. Kdo jiný samozřejmě, takže toto nemá nic diskutovat. A teď pozor, jsou to dva na jednoho. Garboza, ale neporadil se s naším obráncem a teď zase jdeme my dopředu. Stál. Nahraj. Ne, ještě ne. Co to uděláme takhle. A přišli jsme o puk. Tyjo, tak to vypadá na faul. Já jsem to přesně věděl. Kotkaniemi bohužel se dopustil podražení a oslabuje svůj tým a začátek ne úplně dobrý tohoto zápasu. Hazování po pravici našeho brankaře a tím, že to bude zase prohrajem, tak to bylo dost těžký. No, přesně tak. Dobře, výborný zákrok, ale soupeř zůstává u nás v pásmu, ale Lemie, pozor, nádherně vyhazuje, takže šetříme čas, šetříme vteřinky. Ještě určitě vystřídáme. Lemie opět nádherně zapracoval, vyhazuje, tak tato oslabení zatím se nám daří. Zatím jsme nepustili soupeře k významnějšímu tlaku. A to je faul, to se nemělo stát, já jsem nechtěl takhle hrát. To je zbytečné podražení. Jdeme do oslabení 3-5 a Orlov to momentálně moc nevychytal. No, tak to bude těžké. Budeme hrát minutu 25 vteřin, 3-5, výborně Kočetkov chytil střelu, tak ta střela byla poměrně viditelná, protože nikdo tam před Kočetkovem nestál. Soupeř udržel své útočné pásmo a to samozřejmě pro nás nejvěštěji nic dobrýho, tak pojďme. No tak jak se to Bully hazuje, pozor!
No, tak si tam projel normálně sám naší obranou, ty jak už máslem, tak to taky nejde takhle přece. To je divný. Stav 0-0, 13 minut a 15 do konce zápasu, hrajeme v početním oslabení 3-5. Zatím se nám daří eliminovat útoky Washingtonu. A je to těžké, je to těžké. Ještě minutu budeme hrát takhle ve třech a to je pozor. Dalo se to očekávat. Prostě 3-5, to je obrovská převaha, přesila. A takhle dobrý tým jako Washington, prostě to je... Tam zůstal úplně sám a... Já to snad nenahraju, ty zápasy. Tak jo, 13 minut před koncem první třetiny a prohráváme už 0-1. Tak jsme dostali rychle gól a tak jsme se ho trošku zasloužili. Díky tomu, že jsme šli do oslabení ve třech. A to se nemělo stát. Tak snažíme se dát aktivně i ve čtyřech, což je samozřejmě pozitivní, že jsme dokonce i zaútočili. Otázka, jak je dlouho bude trvat, ale... A dostali jsme puk za modrou, výborně. Sandin jde sám na našeho brankáře, výborně, to chytil. Betonem, ještě zcela těsně vedle na druhou stranu. Extrém, a tam jsou dva útočníci úplně sami, já vůbec nevím, kde tam je obrana byla, tyhle. Zcela vedle, tak teď dostáváme teda opravdu na frak. Jsme pod obrovským tlakem. Bude se vyučovat. A to je chápu. Další vyloučený, no pěkný podseknu, hezký. Takže další vyloučený hráč Karoliny a už se hrajeme ve třech. A to je začátek, to je vstup normálně teda do zápasu jako víno. Vypadá, že se tam rozbilo plexisklo podle toho zvuku, který jsme slyšeli. Bohužel veře nám to neukážou. A už je opravený, to šlo hodně rychle. Tak pojďme, Bully, nic, Carlson střela a výborně Kočetko chytil. Zatím tohle ten brankář nás drží a to je dobře. Tam je to udržet, tam je už dneska dalšího gola, dobrá střela, dobrý zákrok. Jsme nevybojovali, Karlsson, a teď pozor, D'Angelo, pojď, seš rychlej, nejseš moc rychlej, už nemáš sílu. Takže budeme střídat, ale mezi tím soupeř a jede 3-1, tyjo. Jo, to šlo ze skvělé branky, výborně brankář. Získali jsme puk, skvělý, a vyhodíme, nebo ne, potáhneme, co to bude, šetříme vteřinky, až to bude teď, vyhodíme a jdeme střídat. Jde mi opatrně pozor na ty hokejky zezadu. Z Garbosa se dostal přes nás a tohle gol, to snad ne. Druhé oslabení a nebo pokračující oslabení a druhý gol v naší síti.
To je začátek. Projel úplně sám a zamířil velice dobře, tam brankář asi neměl šanci to pití. Nedá se nic dělat, prohráváme 0-2, ještě ani polovina první třetiny za námi a to vypadá docela pěkný výprask. Tak pokud si dáme pozor na ty vyloučení, tak by to nemuselo být tak hrozný, ale pak bychom mohli zahrozit zase my, tak pojďme stál. Výborně to projel, vystřel, těsně vedle, ještě dorážka, bohužel se nepovedla, Vance, Slavin, Kotkaniemi, udělá kličku, namíří, vystřelí, těsně vedle, brankář to vyhodil nad branku, ta letěla vysoko ten puk nad branku a nespadný do branky, tak teď točíme, Washington, dostaneme si, ne, už jsme bohužel venku, už jsme vytlačený. Co teď? Nahrávka krásně, Martinuk nádherně mohl střílet, ale bohužel mě zablokovanou hokejku, takže opět se to nepovedlo. Tak teď jsme měli pěknou chvilku, já si myslím, docela povedenou. Výborně jako Četko chytil, rozehrál na bánce, tak tam nikdo nebyl ze soupeřů, tak to je v pořádku. Potkaný je mi, jde sám, vystřelí. Jo, Trasová byla stečovaná, takže by brankář neměl šanci, ale bohužel byla stečovaná mimo branku, takže to bylo vůbec škoda. A Backstrom prošel, vystřelil, ale betona má náš brankář, vyrazil, ještě zcela. Ty vole. Tak teď ani jsme v oslabení nehráli a dostali jsme třetí gol. A jestli to půjde takhle dál, tak máme desítku na krku na konci zápasu. To je docela jako dobrý. Tady jsme si to neuhýdali, tam vůbec nikdo nebylo, pokud se, že před brankářem není vůbec nikdo a za zabranky tam se to nedá zabránit. Takže bohužel prohráváme 3-0 a je to teda začátek, který jsme si vůbec nemysleli, že přijde. No, pěkné vystřízlivění. Tady ty guly nejdou. Paše, zahraj dobře. Dobrá nahrávka na Kojvůmena. A teď už zase hraje Washington. A i zatím více ze hry kluci, no, v červeným, bohužel. Naše se zatím tak jako nějak pořád nemůžou najít. Já se nemůžu najít, teď extrém. Pojďme to zkusit po levé straně, pojďme aspoň snížit, tak to je nahrávka zcela jasná, to byla taková zcela pokus dobrý, ale zcela nemastná, neslaná, nebylo to nic prudkýho, nebylo to nic nebezpečného, tak se s tím banka se zní pohodlí. Kdybychom konečně vydali bůj, ne, nepodařilo se nám samozřejmě, takže klasika. Máme dokonce 3 minuty, první třetiny prohráváme 3-0 a už se soupeř na nás valí. Tak pojďme po pravé straně to zkusme, to bylo jen tak, máme to, byl offside, dostaneme to, ano máme to. A ho to dostal ještě Jarvis, no, zkus vystřelit, no, krásná střela, šla nad, bohužel. Lapier jde dopředu a červení střídali, takže šel dopředu sám, takže moc toho neudělal. De Angelo. Teď zazeme mi do útoku, Orlov. Výborně se uvolnil. A chtěl to mezi betonama, to bylo vidět, ale... Bohužel soupeř u brankář byl připraven. Lemie se popichoval s obráncem, ale žádná rvačka z toho není. Musíme se soustředit na hru, nesmíme se prát. Alexejev a už nám končí první třetina, už z toho nic nebude, kterou jsme teda prohráli, ale prohráli jsme si vlastníma chybama, jako jo. Prohráli jsme si tím, že jsme byli moc krát vyloučeni a to se prostě nesmí stát, to je
hrubá nekázeň a to jsou věci, které by se měly teď zlepšit. Doufám, že jsme vychytali vazování a doufám, že jsme vychytali i střelbu. A máme co dohánět, máme co dohánět. Tak pojďme na to, zkusíme to guli. V sobě máčka, co to udělalo. Hokejku zved, ale byli jsme nevyhráli. Tak, Slavin, pojďme dopředu, pojďme, musíme dát rychle nějaký jedno, dva góly, aby jsme měli ještě dostatek času. Tvrdá střela, dorážka od Aho, ale bohužel zase do brankaře. Tak vám spojď po levé straně. Ta nahrávka neprošla, ale kdyby prošla. A tady bylo teda excelentní, ještě Aho. Ale ztratili jsme Sandinstrom a už zase jsme u puku my, tak teď se to trošku obrací, přelevá sem tam, každou chvíli někdo má puk, a je to po nahození na mantinel, ale když dopadlo to dobře, máme to my, ano. A teďka souboj u mantinelu, kdo vyhraje soupeř, bohužel. A ještě kousek. Tak, takže se Washington jde dopředu. Zastavili jsme ho, pozor na to. Má to Kočetkov? Má, výborně. Takže má to Kočetkov. Perou se. Už se perou! Tak, pojďme na to buly. Zopět to zkusit. Páčka k sobě. Ne, to nefunguje. Tak nevím, pojď, Martinu, pojď, jdeš sám na brankaře, teď co mám dělat, mám střílet tu kučku, nevím, taky střelím, přímo do betonu, škoda. Nevím. Ale máme pásmo, krásná nahrávka, tyjo. Kotkaný mi byl vysloveně před brankařem úplně gólově, neskutečným způsobem. Tyjo, to je škoda. To je škoda, že ten puk nemůže vyšel. Prodáváme 0-3. Hrajeme druhou třetinu a... Musíme se bránit teďka trošku a naši to udělali dobře, Orlov. Potkaný je mi, prochází sám mezi obránci, ještě nahraje, ne, tak vystřelil. Tam to chytil, stál. Martinuk střela výborně, brankář se štěstím, vyrážečkou vyrazil puk. Máme smůlu, prostě se nám nedaří tam, potřebovali bychom nějakou tu dobrou střelu. O kousíček. Tak, z Garboza jde sám, nahrává ještě Lampiera, střela, ještě ty, je to gól, ne. Naše velká snaha byla korunovaná gólem, ale do naší branky. To je škoda. Teď jsme hráli docela dobře, my jsme tlačili. No, to bylo do úplně prázdné branky, to si mohl pobrat. Tak místo, aby jsme se pokusili o nějaké snížení, tak ještě dostáváme gól a už prohráváme 4-0 v polovině druhé třetiny. Tak tohle není úplně dobrý zápas. Potom nadšení, když jsme porazili Columbus 2-1. Je tohle teda fakt jako trápení. Tak pozor, teď jak ještě? Zase tam ta nahrávka nedojela tomu správnému útočníkovi střelci, takže nic z toho nebylo. Tyjo, Edmundson. To mají tak vychytaný ty útoky, ten nahrávka. Sem tam, já jsem úplně prčících někde a pak tam jde, to je offside, Suzuki, musí si to udělat. A ta nahrávka měla přijít dřív samozřejmě. Aby to Suzuki mohl dobře uvolnit. Nedaří se nám dneska, jsme všude pozadu, o krok pozadu. Nahrávky jsou nepřesný, střely nejsou úplně přesný. Je to takový neslaný, nemastný. Zatím si soupeř s námi dělá tak nějak trošku, co chce. Zakázané uvolnění, to nebyla dobrá nahrávka, takže se
hazování vrátí zase před našeho brankaře a to zase nevyhrajem. Ten mačkám tu páčku jako život. Nepak. Alexejev, tvrdá střela, ta šla vedle naštěstí. A ta byla tak tvrdá, že vlítla úplně z našeho obraného pásma. Lubinský, Satr a pozor, objel si oba dva naše obránce a půjde sám. Ja, ještě že tak, ještě že ta střela byla zblokovaná, jinak nevím, jak by to dopadlo. Tak, Koivunen, ale naši přicházejí opuk. Dneska se ani jeden z manšaftů nevyspal dobře. Všichni naši hráči museli mít nějaký divoký sny. Jak nejde. Koivunen po pravé straně. Strom jde do útoku a táto vpravo, ale přijde opuk. Nepřišel opuk. Backstrem, prvá střela. Asi lehnul náš brankář, se úplně na zem, ale nemusel. Už tu první ránu vyrazil a ho jde dopředu polové straně. Pokusíme se s tím teď něco udělat. Ta hrávka prošla. Ježišmarja, proč tam nepřišla střela? Tam ten puk se přilepil na hokejku. To je škoda, tam byla obrovská šance s tím něco províst. Aho. A přišli jsme v opuk. Škoda, neudrželi jsme pásmo. Nazdar mladej, zdravím mladýho. Tak je tady konečně, nechce si se mnou zahrát, to nevadí, musím to tahat sám, ale tak aspoň se z toho viděli. Tak doufám, že to přispěje k větší sledovanosti tohoto videa. Tak, já se vrátím zpátky k našemu zápasu, máme 2 minuty do konce druhé třetiny, prodáváme 4-0. A není to vůbec radostný pohled na naši hru, protože prostě nestíháme. Soupeř, a teď ještě bude určitě vyloučení, já to tuším. No jasně, jasně, viděl jsem to dobře, podražení. Opět budeme hrát o oslabení, tak doufám, že dostaneme ještě gola před koncem druhé třetiny. Asi bychom si to možná zasloužili, ale... Těžký, přetěžký zápas, těžký, přetěžký soupeř. A máme těžký, přetěžký nohy a vůbec nemáme mužku na hokejkách. Bude to hodně těžký s tím, až tím ještě něco udělat. A trošku se bojím, že s tím nic moc neuděláme. Že teď budeme hrát o oslabení až do konce třetiny, pokud se nic nestane. Výborně, brankář vyrazil vyrážečkou, ale soupeř nás stále drží v tlaku. A Lemie, opět je to Lemie, kterému se podařilo vyhodit puk přes celé hřiště. Teď se musíme bránit. No tak to vydáš, to dostaň to. Já, už byl puk za modrou čarou. Uf, kde se bude vazovat. To mě z toho vysychá. Tak pojďme, vyhrajeme buly. Ještě minuta do konce druhé třetiny. Musíme udržet aspoň ten stav, protože dostat 5. góla to by bylo. No, chyť to, jo, pojď, aho. Nahraj, stál. Výborně, ve čtyřech a útočíme, to je skvělý, to je paráda, oběť to pěkně. Přijde střela a už se tam neprotlačil. 45 vteřin před koncem bude se vyučovat. No pozor, ale ono se nebude vyučovat na naší straně, na soupeřově, takže se nám síly vyrovnají. Konečně taky bude soupeř hrát ve oslabení, když momentálně potřebuje hrát 4-4. No. Podražení, jsem to tam viděl. Těch falů podražení je tady v této hře docela dost. U těch ostatních, jako třeba hákování, nebo naražení na mantinel, nebo tak jsem tam zatím moc neviděl. Je takový hodně jednostranný, ale tak třeba se to ještě něčím spraví. Tak, zkus to. A střela, škoda, ještě dorážka. Jaj, tam to měl obránce na hokejce. Takže nás nepustil k dorážce. Poslední 4-5 vteřin, tady z toho se asi nic nestane. Střela, ale to byla vedle. Konec druhé třetiny. Tak ani tu druhou třetinu jsme nezvládli tak, jak bychom si představovali. Když jsme se těšili, že do ní nastoupíme trošku jinak než do té první. A bohužel ani ta se nám nepovedla. Prohráváme 0-4.
Na střeli prohráváme na navazování 22:2, to se snad nedá ani normálně, tyjo. To znamená normální. Navazování nějaký divný, tyjo. To mi vůbec nelíbí. A je možné, to třeba dělám ve špatnou chvíli, ve špatný okamžik, dělám to příliš možná moc brzo, já to dělám příliš pozdě, ale ten hráč se vůbec ani nehne z toho hokejku, z toho nezamrdlá. A já pak jen koukám, jak vyhrává soupeř. Tak, začala nám třetí třetina. A doufám, že ta se nám podaří aspoň nějakým způsobem trošku zdramatizovat a skorigovat ten výsledek. Pojďme na to. Hrajeme 4-4, je tady víc prostoru. Vidíme, komu to bude vyhovovat. Tak, Orlov, pojď. Hrál to docela dobře, ale potkaný je mi byl přidržovaný, takže nemohl příliš hrát, ale výborně, D'Angelo, krásná střela, ale bohužel nad. Teď jsme zatlačili soupeře, to samozřejmě hrajeme přes silovku, to je jasný, ale i pro nás je to velký úspěch. Tak, vazování, páčka pravá k sobě dolů, pojďme. No, nějaký náznak tam byl, ale nebylo to úplně dotažený, nevím, kde ještě pořád ta chyba. Nicméně zůstali jsme, no, to byla šíša. Tak zůstáváme v útočném pásmu Barnes, aho, co vymyslí. Krásně se uvolnil, krásná střela. To byla taková zadovka, nemastná, nemastná. Udržíme ještě klub v útočném pásmu a v tou pážení. To vypadá, že ne. Jo, tyto, no, dobrý. A D'Angelo jde. A pojď. Tyhle, hodil to před brankaře. A škoda, tam se nepodařila dorážka. Tak, to je teda pech. A znova jdeme dopředu. Pojďte, tak teď naši hra výborně tlačí. Ještě nahrávka. Ne, tak jsem se odhodlal ke střelbě. Krásná nahrávka na Aho, prošel přes modrou čáru. Střela do brankaře. No. Tak další střela, ta se nepovedla. Teď jde backstream sám na našeho brankaře, tak co se stane? Výborně. A teď zase my pojďme dopředu. A škoda. Lapierre, Edmundson, Protas a prošel docela lehce přes tu modrou čáru, nahrávka na Skarbosu, Protas a teď nás zachránil náš brankář. Výborně se přemístil k levé tyči, pozor, bude se vylučovat a bude se vylučovat zase na naší straně. Já se vstoupám, já se můžu uhrát jak chci a dávat si na to pozor a stejně se mi podaří to vyloučení způsobu. No. Já jsem tam hokejku příliš dlouho mezi těma nohama. Uhly. To bylo taky zamrzlání, ale nic z toho. Tak soupeř Jivinský, výborně vyrazil náš brankář. Soupeř udržel pásmo. Extrém. Skarboza. Ještě soupeř. Extrém. Ještě trefil se vedle. Naštěstí pro nás. Protáz. Skarboza. Já myslím, že Skarboza dává třetí brantu. Všichni ten hat-trick, ten nám to tam dneska rozdává. Jo, měl jsem pravdu. Čepice na ledě. Takže je to hat-trick. Hodně dobrá práce, ale škoda, že to střílí do naší branky. Měl bych ho asi koupit. Tyhle, tak to je zápas teda opravdu. A my už máme v brance jiného brankaře, je vidět, že došlo ke střídání mezi po druhé třetině. A ono to nepomohlo. Vůbec ničemu. Kuli, taky nic. Máme 13 minut do konce zápasu, prohráváme 5-0.
Teď už to bude takový, jakože si možná spíš budeme přádat. No, škoda, tam to prošlo brankovištěm. Mác, ještě se uvolnil, ještě zcela, pozor, donáška. Nepovedlo se. Z Garbosa, ten je samozřejmě psychicky na vrchu, že 3 góly, hat-trick v jednom zápase, to pozbudí každého hráče. Napier. Teď to vypadalo, že to půjdeš do sítě. Protas. Protas ještě znova, tak teď nás soupeř tlačí, vyslovně nás drtí. A to nehráme v žádným oslabení. Držíme. Hamrla. Tak máme v brance Hamrlu. Tak jsme vystřídali brankaře, já se nedivím, protože ty 4-0 to bylo děsivý po těch dvou třetinách první. Nezování 26 ku 2. Pochopitelný. Napier, výborně, brankář vyrazil. A nebo to šlo vedle, možná taky. Chatfield. To byla nahrávka nějaká, neslaná, nemastná a hlavně nepřesná. Scarboza, tak ten je při chuti, Ale připravili jsme ho opuk, tak je to dobrý a pojďme. A nahrávka docela na toho nejhůře postaveného hráče, jsem si nevybral úplně ideálně teda. 8 minut do konce zápasu, prohráváme 5-0. To mi povíde. Ty vole, gol! Co tam ten obránce jako dělá? Teď on od něj odjel, udělal kolečko na druhou stranu, úplně odkryl všecko, co mohl. A pak tam zbyla takováhle malinkatá mezírka mezi brankářem a tyčkou, on se tam trefí, ty vole. Podívejte se na to, jak se otočil, jak hlub na baní, úplně na jednou stranu, teď, tam, ty vole. Hamrla bohužel nezareagoval dostatečně včas a dostáváme další gól. No tak tohle je zápas, já bych už nejradši se viděl normálně v šatně a ve výřivce. Tak co teď? Kru jsme vyhrali, buj, nečekané. Robi Dás. To bylo do betonu brankaře. Ještě tam bojuje, srdnatě, ale bezvýsledně. Vinský. Tyhle objel všecky, dvakrát do brankaře dorážel, tyhle neskutečný, výborně brankář, teď se předvedl, teď nás se podržel na količku. Tyhle 6 minut do konce, prohráváme 6-0, přijeli jsme si do Washingtonu pro dost velký nářez. Tyhle, to vypadalo jako offside, ale nebyl. Tak a pojďme, kluci, pojďme dopředu, už toho nechme, už nechme toho dovádění s Washingtonem před naší brankou a pojďme něco vymyslet. Krásně, nahrávka, nádherná střela, to byla první, škoda, že šla vedle. Koivunen nahrál, Chatfieldovi, ten vystřelil taky vedle. Další střela vedle, Kaše, pojď, ukáž, že umíš hrát český hokej, pěkně, pojď. Stále držíme pásmo. Je. Tak pojď střela. Zas do brankaře. Koivunen. Je tam dřív, ale soupeř už nemůže, už šlape v zelí normálně. Stále držíme pásmo a měli udělat chybu. Toho bychom měli využít. Tyhle, teď si dáváme přednost a udělali jsme chybu, ale soupeř už nemůže. Už se rozhodl, bude se vyučovat zase už, nebo co? Proč? Teď, když jsme v takovém tlaku, proč Davide tyhle fauly? Proč? Byla škoda. Teď jsme nádherně zamkli soupeře v jeho obrané třetině a mohli jsme tyhle dát do a ještě chviličku a mohl tam padnout. Přitom hrajeme do oslabení zase. A to bude nás skoro až do konce třetiny. Když to já nedostaneme do Sandin. Extrém. Jo. Tak, zcelu vedle. Naštěstí. Stále, tak jdeme dopředu. Aho, dobře vystřelil, ale zase jenom do brankaře, jenom do hrudí brankaře. Stále vybojoval puk, ale nahrálo, kopnul ho z
soupeři na hokejky. Minuta a 50 vteřin do konce zápasu. Prohráváme 6-0 a už fakt si myslím, že hráči se vidějí v šatně a v autobusu a prý z Washingtonu. Tak pojď, aspoň čestný gol si zkusíme dát. Pojď. No, takový nejistý základ od toho brankaře. Teď jsme trošku zatlačili soupeře, přestože jsme hráli ve čtyřech, ale minuta 24 dokonce. Strom jde sám na našeho brankaře. Tyhle gol, ne, proč? Tohle nejom, takhle se uvolní vysloveně, a když už konečně jdu sám na brankaře, tak ta klička mě tam schází, ta přesná, ale mě to přesný zakončení. Hamrla snažil se, ale bohužel dostal dalšího gola. To už je debakl, rozdíl dvou cít. No, pěkné. Nestačíme se divit. Sedm nula minuta do konce zápasu. Tak pojďme, zkusme aspoň čestný, nepovedlo se, ne. Tak je hlavně dostat 8. Tyjo. Dobře, není to dobře, ty vole, tam jsou sami ty červení. 16 vteřin do konce zápasu. To byla špatná nahrávka. Rozhodující okamžiky naprosto nejdou dneska, nejdou. Hrvis, tak ještě nahraj a zcela. A do brankaře zase. No. A je konec utkání. No tak to mi povědejte, tak to jsme se teda vycajchovali, to jsme fakt přijeli tyhle psypotakuje a zase prostě. Musím konstatovat, že jsem teda zklamaný. No to není dobré, to Washington nás prověřil dostatečně teda. Je pravda, že jsme si to hlavně teda celý prohráli těma oslabeníma. To teda jako ty oslabení těch bylo poměrně hodně a proti takovému týmu, jako je Washington, prostě se ty oslabení špatně hrajou. No ne, já si říkám, skončilo jak to skončilo, já vám děkuju za sledování, mějte se pěkně. Seniori celého světa, spojte se a paste. Čau, ahoj.